Tak já moc děkuju. Já pro změnu zase budu mluvit česky, byť slajdy jsem udělal anglicky, aby i ti z vás, kdo češtinu neovládají, se mohli seznámit s hlavními informacemi. A moje zpráva je o projektu, který v rámci Českého svazu ochránců přírody připravujeme už pár let, který se jmenuje City Tree Offsets a který v podstatě se snaží byť malou měrou, tak pro náš obor velmi důležitou měrou reagovat na to, co jste tady právě slyšeli. Takže prosím vás, nečekejte, že jsme vymysleli způsob, jak spasit tuhle planetu, jak srazit produkci CO2 na minimum. Na druhou stranu věříme tomu, že náš obor má poměrně zásadní misi v téhle oblasti právě proto, že v podstatě jsme zodpovědní za tu velmi cennou populaci, která je cenná z mnoha pohledů. Už jsme tady řešili vlastně celou tu záležitost. Když dneska se budete dívat vlastně na tématiku offsetování CO2, tak zpravidla narazíte na takové tři oblasti, kde si eventuálně teda můžete koupit nebo různé společnosti kupují svoje kredity. A to jednak jsou tedy takové ty lesní kredity, řekněme, které směřují, když to zjednoduším, buď tedy k zvětšování rozlohy lesů, ale víte, že u lesního hospodářství je to trošku problematické, protože les je vytvořený proto, aby se z něj to dřevo sklidilo. Že? Takže tam vlastně ta fixace toho CO2 končí někde v té době obmít nějakých 130, možná 150 let. A pak to dřevo vlastně zase je zpracované a teda jde kdo ví kam. Takže pokud se bavíme o offsetech v oblasti lesního hospodářství, tak to, co tam vlastně dává smysl, je prodlužování té doby obmítí. Jo? Čili vlastně ponechávání těch stromů po delší dobu, než vlastně kam směřuje jejich ekonomická využitelnost. Agrolesnictví, to je teď poměrně aktuální téma u nás, protože víte, že jsme se snad konečně dočkali zákonného podkladu pro tuhle oblast a o výsadbách stromů Ondra mluvil. Je to zrovna jako v těchto letech v České republice trošku citlivé téma, protože procházíme takovou vysazovací mánií a často se právě za ty výsadby stromů schovávají vlastně naše do jisté míry neschopnost vymyslet něco lepšího, když tak řeknu. Jinak teda v téhle souvislosti musím říct, že se mi strašně líbí aktivita teďko Arboriculture Association, arboristické organizace ve Spojeném království, kde vlastně odprezentovali to, že přestávají používat termín výsadba stromů, že je to naprosto kontraproduktivní a špatný termín a používají termín establishing of trees, čili umístění stromů, nebo já nevím, jak bych to teď přeložil do češtiny rychle, ale prostě založení, řekněme, stromů. Jo? Čímž teda mají na mysli jednak tedy akt výsadby a jednak samozřejmě jejich ponechání na, nebo jejich aklimatizaci na tom novém stanovišti. To, s čím tedy přicházíme my, se jmenuje City Tree Offsets a míříme vlastně právě na tu oblast, kdy stávajícím stromům hodláme vytvořit lepší podmínky pro jejich život. Čili hodláme řešit vlastně dvě souvislosti. První, asi ta hlavní, je ta, že když si vlastně zamyslíte nad tím, kde rostou naše městské stromy, tak zpravidla zjistíte, že pozemek, na kterém rostou, má asi tak tisíckrát vyšší hodnotu, než to, co vůbec jsme schopni pomocí všech možných kalkulátorů vymyslet. Protože pokud by ten pozemek někdo koupil a postavil na něm barák nebo umístil tam technickou infrastrukturu, tak zpravidla prostě máme smůlu. Takže stromy ve městech vlastně jsou ohroženým elementem. To, že ty stromy vytváří sink vlastně pro uhlík, že vytváří prostě místo, kde ten oxid uhličitý průběžně ukládají, to dělají a dělají to vlastně se zvyšující se mírou s tím, jakou mají vlastně vitalitu, jak jsou schopné tedy růst dál. A nám vlastně tím pádem, pokud chceme tuhle situaci pozitivně ovlivnit, tak nám musí jít o dvě věci. Jednak o to, aby jsme odpovídajícím způsobem a co řekněme nejpodloženěji, byli schopni odprezentovat vlastníkovi těch stromů právě to, že stromy obecně a zejména čím větší, čím starší stromy, tím více, mají pro něj právě tu hodnotu jednak té fixace toho uhlíku, čili ponechávání toho uhlíku vlastně natrvalo a jednak
s tím svým zvětšujícím se objemem, si uvědomte, že každý letokruh vlastně v celém tom objemu toho stromu skutečně představuje naprosto zásadní nástroj nárůstu vlastně té hmoty a dalšího vzestupu kapacity toho stromu k fixaci uhlíku. Není to, prosím vás, pouze tento jeden prvek, protože stromy, už to tady zaznělo xkrát, představují velmi cenný a často nenahraditelný element v mnohem širších souvislostech, takže my se bavíme o tom, že pomocí toho uhlíkového hospodářství, toho uhlíkového účetnictví vlastně poukazujeme na obecnou hodnotu těch stromů jako takových. My když vlastně jsme vytvářeli tohle schéma, kde jsme se samozřejmě poučili z celé řady už existujících projektů vlastně v zahraničí, které zpravidla, jak jsem říkal, směřují tedy do té oblasti lesnictví, tak jsme se museli vlastně vypořádat s požadavkem všech těchto protokolů, že to, ten požadavek se jmenuje disability, čili vlastně zvyšování nebo schopnost toho prvku, který je vykazovaný jako offset, fungovat v situaci, kdy když by nebyl podporovaný, tak by nefungoval. Jinými slovy, ty stromy musíme být schopni vlastně v rámci těch projektů, které jako offset budou uznávané, prokázat, že pokud by ty stromy neměly tuhle zvýšenou schopnost nebo tuhle zvýšenou podporu, tak by jako ten ukladač vlastně toho oxidu uhličitého nemohli fungovat. Tohle se provádí různými způsoby. My v podstatě vycházíme z takových třech základních předpokladů. První je ten, že ten strom roste v prostředí, které u nás bychom označili jako zastavitelné území měst, čili z větší části, alespoň z části, je obklopený pozemky, které mají, řekněme, ten sídelní charakter a je tam tedy ten potenciální tlak na to, že ten pozemek prostě bude využit jinak. Chodník, parkoviště, stavební plocha a teda. Druhým testem je to, že pokud by vlastně ten pozemek byl bez stromů, pokud by ty stromy byly odstraněné, tak by vlastně stoupla komerční hodnota toho pozemku. Čili to je druhý způsob, jak prokázat tu ohroženost vlastně těch stromů, té stromové populace v dané lokalitě. No a třetí oblast, kterou jsme vlastně tam zařadili specificky pro Českou republiku, je fakt, že my míříme i na stromy, které jsou vysazované v doprovodu komunikací. Víte, že tohle toto je veliké téma vlastně napříč celou Evropou. Můžeme se tady setkat s velmi extrémními přístupy. Nevím, jestli teda můžu naše oblast označit jako extrémní, ale u nás víte, že vlastně porosty doprovázející komunikace jsou dlouhodobě historickou součástí naší krajiny, je tady vlastně velký tlak na jejich zachování. Opačným extrémem můžete se seznámit i na internetu s projektem, který se jmenuje Vision Zero, který vlastně je označovaný jako Error Forgiving Roads, čili silnice, které odpouští chybu. A když to trošku zvulgarizuju, tak je tlak na to vlastně, aby v doletové vzdálenosti od komunikace to auto nenarazilo na pevnou překážku. Jo? Čili zrovna tahle populace si myslím, že obecně řekněme v rámci takového toho vyjednávání, jestli tak můžu nazvat v rámci Evropské unie, tak je, nebo ji můžeme označit jako ohrožený typ, vlastně ohrožený typ populace. My když jsme vlastně vytvářeli nějaký podpůrný materiál pro tenhle argument, tak jsme pomocí nástroje, který už tady byl prezentovaný, Live3 Check, tak jsme vlastně využili historické mapy, no nevím, jestli můžete historické mapy z roku 2009, ale prostě staré ortofotomapy, byť už, dejme tomu, s dostatečnou kvalitou rozlišení. A zanalyzovali jsme území vlastně celé Ostravy tím nástrojem, který tady kolegyně představovala v roce 2009 a následně vlastně s novými nebo s disponibilními mapovými snímky z roku 2011. A vlastně tím srovnáním jsme prokázali, že 12% stromů vlastně toho stromového porostu z toho území zmizelo. Jo, což vlastně, když to přepočteme na hektar, tak z každého hektaru zmizelo plus minus 200 stromů za tohle období. Jo, takže tohle toto je jako argument, který vlastně ukazuje, že skutečně ta stromová populace v tom městském prostředí i za poměrně krátké období je ohrožená a že tedy musíme dělat kroky pro její zachování. K
tomu, aby jsme vlastně vytvořili ten metodický aparát toho, co vám tady dnes prezentuji, tak jsme vlastně využili metodiku, kterou už tady taky byla představená, metodiku, kterou vlastně vytvořil Čegloup ve spolupráci v rámci projektu Toucher, která nám poskytla vlastně metodický aparát, jak naprosto co nejdetailněji vlastně se dopočítat, ať už tedy objemové analýzy, anebo dynamiky vlastně přírůstu jednotlivých taxonů v podmínkách střední Evropy. Druhým krokem, který jsme vytvořili, bylo sestavení vlastně standardu, který definuje proces vytváření vlastně, nebo sestavování k toho, těch různých typů kreditů, jejich uvádění na trh, jejich kontroly a tedy. No a takovou třešničkou na dortu bylo získání vlastně certifikátu právě ze strany Čegloup, který vlastně ověřil, prostudoval ten náš standard a označil ho jako funkční pro vystavování offsetových kreditů. Z toho, co tady už bylo prezentované, tak jsme se snažili poučit a vlastně naší snahou je, aby ten, kdo kredity tohoto typu zakoupí nebo je bude v rámci svého provozu využívat, aby vždycky měl absolutní kontrolu nad tím, že skutečně se jedná o tento strom s takovouhle kapacitou ukládání, s takovouto kapacitou přírůstu. Takže součástí vlastně našeho projektu je vytvoření webového portálu, kde vlastně v návaznosti samozřejmě na existující inventarizace stromů je možné ty stromy, které budou fungovat jako ten karbonový offset, vystavit vlastně k veřejné kontrole, takže to, co tady Denby ukazovala, že vlastně klidně laikové můžou jít kontrolovat, jestli stromy skutečně stojí na tom místě a skutečně dělají to, co mají, tak věříme, že to bude pomocí tady toho nástroje možné. No a u každého toho stromu, který bude fungovat jako ten karbonový offset, se můžete seznámit s jeho základními dendrometrickými parametry a s tím vlastně, jakou úroveň, jaký rozsah toho karbonového offsetu představuje. Vzhledem k tomu, kdo chce ten svůj strom, řekněme v uvozovkách, prodat do tady toho projektu, tak jsme připravili vlastně celou řadu, řekněme, takových kroků, které musí splnit, aby jsme vlastně, nebo aby ten strom byl do toho kreditu nebo do toho systému přijatý. Jednak vlastně řešíme to, jaké stromy do toho vstupují, takže vylučujeme stromy z druhů, které mají buď invazivní potenciál, nebo jsou to vyloženě invazivní druhy. Vylučujeme tam stromy, které nejsou velké, takže tam očekáváme to, co tady Ondra prezentoval, že vlastně pořád jsou v tom cyklu, vlastně, kdy vyrovnávají, řekněme, tu vlastní uhlíkovou stopu, ještě vlastně nepředstavují ten přínos do toho životního prostředí. No a samozřejmě je tam celá řada výjimek pro stromy, které z nějakého důvodu jsou navržené ke kácení, které mají zkrácenou perspektivu, zhoršený stav a tak dále, a tak dále. U stromů, které tady projdou tady tím prvním sítem, tak vlastně vyčíslujeme dva typy kreditů. Jeden první kredit je, ten se týká vlastně čistě biomasy, které tyto stromy mají a které fixují. Takže vychází to vlastně z objemové analýzy toho stromu. Padly tady dotazy, počítáme jak z nadzemní, tak z podzemní dendromasou, takže vlastně součástí té metodiky, o které jsem tady mluvil, je i to, že pomocí alometrických rovnic vlastně odhadujeme nejenom objem koruny kmene, ale i kořenového systému. Druhým typem kreditů jsou kredity dynamické, které představují vlastně očekávanou dynamiku přírůstu. To kreditové období bylo stanovené na 10 let a vlastně v rámci tady toho období my jednak jsme schopni tomu vlastníkovi dopředu vyplatit, jestli tak můžu říct, nebo nechat zrealizovat kredity právě tohohle typu, související s očekávaným přírůstem stromu daného taxonu na daném stanovišti. Jak jsem říkal, tam využíváme poměrně velmi robustní vlastně průzkum, který byl provedený právě v rámci té citované metodiky. A v rámci tady toho desetiletého kreditního období minimálně dvakrát hodláme provádět opakované dendrometrické měření, kdy vlastně zjistíme ten reálný přírůst. Takže jinými slovy, buď ten vlastník nechá ten strom růst
sám o sobě a tím pádem prostě v podstatě na něm a samozřejmě na podmínkách, jestli bude pršet nebo nebude pršet a tedy, jestli ten strom bude fungovat dobře nebo špatně, a nebo, a tam právě doufáme, že bude ta motivace, může vlastně ty získané finanční prostředky vynaložit na zlepšení růstových podmínek, čili jinými slovy zlepšení vitality těch stromů a vlastně si vytvořit potenciál k tomu, aby ty jeho stromy lépe přirůstaly a on za ně dostal více kreditů. Jinak prosím vás, tady ten moment vidím jako asi jeden z těch úplně nejzásadnějších, protože samozřejmě zachování stromů řeší i zákonné předpisy atd. Ale právě motivaci vlastníků stromů nejenom k tomu, aby ty stromy prostě nějak nechali, občas je ořezali, ale aby začali uvažovat a začali reálně provádět opatření, která skutečně těm stromům sníží fyziologický stres, zvýší jejich dynamiku přírůstu, zlepší jejich stav, tak to je oblast, ve které vlastně náš obor ještě pořád tápe. A tady ten nástroj vlastně by mohl být naprosto jednoznačný, jednoduchý, přímý. Prostě řekne tomu dobře, takže tady aplikuješ mulč, prostě uděláš nějaké postupy, budeš strom v létě zalívat. Prostě uděláš postupy, kterými naprosto realisticky jsi schopný ze svého stromu dostat větší výdělek. A prosím vás, tím to nekončí, protože my potom vlastníkovi vlastně chceme, aby vlastně splnil nebo potvrdil několik deklarací, samozřejmě kromě těch formálních, že ten strom skutečně patří, kromě toho, že skutečně se zavazuje na zachování toho stromu po to kreditové období, tak vlastně ho vedeme k tomu, aby svěřoval práci na svém stromě pouze kvalifikovaným osobám, čili certifikovaným arboristům, aby respektoval oborové standardy. Chceme po něm, aby vlastně byť čestným prohlášením, ale v podstatě nějakým způsobem nějakou motivaci, aby získané finanční prostředky vlastně vynaložil zpátky na zajištění a zlepšení kvality té své stromové populace. Určitě stojíme o to, protože a tohle není jenom vlastně náš přístup, ale tohle je vlastně obecně, bych řekl, ten trend, kterým jde Evropská unie, aby vlastně úplně všichni na všech úrovních směřovali ke karbonové neutralitě, což samozřejmě odpovídá tomu, co už tady padlo. A součástí vlastně tohoto procesu je i to, že hodláme pomáhat řešit těm vlastníkům management biomasy, takže aby samozřejmě větve, které se ořežou, nešly do spalovny, že jo, a teda, že jo, aby byla podpora, když už ničeho jiného, tak aspoň mulčování, aspoň štěpkování a optimálně toho, co už tady taky v náznacích padlo, že prostě chceme podporovat, aby skutečně ta dendromasa, která z těch stromů ať už opadává nebo je odebíraná, aby třeba v těch celých délkách někde byla ponechávaná na co nejdelší vlastně ten rozkladný uhlíkový cyklus. Takže proces nebo ten celý systém vypadá tak, že v podstatě vlastník stromu přihlásí své stromy do tohoto systému, je na základě toho zpracovaný projekt, který nazýváme jako projekt na zachování stromů. Ten je po schválení přepočtu těch vzniklých kreditů nebo těch kreditů, které ten vlastník může aplikovat, tak je vystavený v tom našem webovém prostředí a hledáme vlastně zájemce o tyhle kredity a v případě tedy, že dojde k jejich prodeji, tak kreditové období je 10 let. V těch dvou vlastně škatulkách, v těch dvou typech kreditů, které jsem popisoval. Jak už jsem říkal, prosím vás, tahle aktivita vlastně je zaštítěná největší neziskovou organizací v téhle oblasti v České republice, Českým svazem ochránců přírody. Je vnímaná jako svazový projekt, takže tady v tom máme podporu vlastně celého Českého svazu, protože harmonuje vlastně se zájmy Českého svazu ochránců přírody, které dlouhodobě realizuje. My věříme tomu, že skutečně naprosto zásadně harmonuje vůbec celou misí našeho oboru, protože zvýšení povědomí o tom, že stávající, staré, senescentní stromy jsou významné, je něco, na co opravdu často hledáme těžko odpověď. A já bych možná na konci jenom se vrátil k tomu podnětu, který tady padnul vlastně ohledně bezpečnosti senescentních stromů. To je opravdu velká otázka, já chápu, že můžete prostě narazit na právníka, který vás vyděsí. Na druhou stranu, prosím vás, buďte naprosto v klidu, protože pravděpodobnost, že zemřete pod stromem, je absolutně nulová. Ta pravděpodobnost se pohybuje statisticky 1:10 milionů, což znamená, že jeden člověk za rok u nás v republice zemře pádem stromu. Je to víc než... nebo ta pravděpodobnost je blízká tomu, že zemřete úderem blesku. Jo? Úderem blesku je to 1:18 milionů.
ta pravděpodobnost, že zemřete pod stromem, je nižší, než že zemřete ráno při natahování kalhot. Jo, takže prosím vás, to, že vyjdete z téhle místnosti, automaticky jste vystaveni asi 100x většímu riziku, než kdy zažijete ze strany stromů. Takže prosím vás, první věc, stromy statisticky lidi nevraždí. To máme dokázané. A druhá věc s tím souvisejícím. Prosím vás, senescentní strom tou svojí x-letou existencí na daném stanovišti už prokázal, že je schopný se kompenzovat. Takže on sice má ty defekty, ale současně se biomechanicky kompenzuje. To je zase obrovská oblast, kterou se obor arboristika zabývá posledních 30 let velmi detailně. Já vám jsem schopný garantovat, že naprostou většinu těch rizikových stavů jsme schopni odhalit dopředu. Takže jako vlastník stromu opravdu se nebojte toho, že se zvětšováním stromu by nějak dramaticky stoupala vaše odpovědnost. Je to odpovědnost na mnohem nižší úrovni, než máte třeba za stav své střechy nebo svého plynového kotle. Jo, takže nebojte se, že by skutečně senescentní stromy objektivně skutečně představovaly nějaké ohrožení lidské populace. Co se, abych tedy dokončil vlastně celou tu logiku, tak máme sestavenou vědeckou radu, která vlastně se stará o to, aby celý ten aparát, kterým podkládáme vlastně ten prodej kreditů, byl korektní a byl nějakým způsobem funkční. No a nakonec bych vám promítnul vlastně kratičké video z toho, co zažil teďko Ondra se svým týmem, kdy vlastně naše bratrská základní organizace ČSOP se stejným vlastně náplní byla vybraná jako jeden z 20 projektů, které mají spasit tuhle planetu, jako projekt ARK. Možná, když budete mít zájem, tak Ondra vám potom ještě řekne něco blíž tady tomu projektu. Je to vlastně z minulého týdne, kdy se prostě setkali lidé z celé Evropy, kteří mají vlastně misi právě změnit tady ten přístup vlastně ke zdrojům téhle planety. Výsledkem byla prezentace těch projektů na půdě Evropského parlamentu. Takže věříme tomu, že ten zájem obecný politický v téhle oblasti existuje a pevně doufejme, že my jako malý obor budeme schopni k tomu aspoň trošku přispět. Díky za pozornost. Já bych se chtěla zeptat k těm emisním povolenkám, nebo těm offsetům, jestli se počítá i s tím, že vlastně časem se část té organické hmoty zase vlastně rozloží na ten CO2 do toho vzduchu, nebo jestli to je zanedbatelné množství. Určitě. Jako víte co, nemůžeme počítat s tím, že stromy, které rostou v urbánním prostředí, budou takovým tím významným sinkem, jako jsou třeba porosty deštných pralesů. Jo. Samozřejmě humus se rozkládá, je tam celá řada prostě procesů, které vrací vlastně část toho uhlíku do ovzduší. Na druhou stranu fakt, že stromy nabývají objemu, znamená, že alespoň ta část, kterou my deklarujeme, se do toho stromu reálně ukládá. Určitě jsou procesy typu ořez stromů, tvarování větví a teda, nebo tvarování korun a tak dále. Takže víte co, jsou situace, kdy třeba strom s konkrétním typem managementu není vhodný pro zařazení do tohle projektu. Jo? My vlastně tady v té oblasti jsme skutečně poměrně přísní na začátku v tom výběru vlastně těch stromů, které ten vlastník případně může aplikovat vlastně tady do toho programu. No a vlastně takové ty detaily, ty my opravdu jako čekáme, že se budou vlastně časem dolaďovat, protože proto jsme právě navázali už na začátku spolupráci s Czechloubem, u kterého vlastně očekáváme a část vlastně těch zdrojů, které tímhle způsobem hodláme získat, půjde zpátky vlastně do výzkumu, do sledování a prostě do monitoringu. Takže ta vykazatelnost, transparentnost tady toho typu offsetu, ji považujeme za to nejvyšší, co jsme byli schopni vymyslet. Jo, a to, že to samozřejmě třeba s hektarem lesa jako bude těžko srovnatelné, je pravda. Na druhou stranu, prosím vás, zase, když si vezmete vlastně množství těch stromů, které rostou v mimolesním prostředí v České republice, tak ty čísla jsou opravdu poměrně významná. Takže úplně nemám obavu z toho, že by to byl offset, který by byl jakoby nevýznamný. Jo? Byť se zvážením toho všeho, co říkáte. No a další ta souvislost ještě, že součástí toho projektu, byť teda nepřímo toho offsetování, tak je právě to, že ty zbytky, řekněme, takže opad listů, ořez větví a všechny tyhle věci, které vlastně se vrací zpátky a rozkládají se,
tak jednou ze součástí těch deklarací a toho vlastně tlaku na toho vlastníka je to, že hodláme podporovat k tomu, aby vlastně prodlužovali, byť třeba drobně, ale prodlužovali vlastně ten cyklus toho rozpadu. Čili je úplně typicky žádné pálení, ale alespoň prostě kompostování, když ne kompostování, tak používání jako štěpka, eventuálně vytváření logerů a teda. Takže celá tady ta vlastně argumentace má směřovat toho vlastníka vlastně k tomu, co jinak mu vysvětlujeme jako podporu biodiverzity. Já jsem se chtěla zeptat, Jardo, vlastně když by ten vlastník ten strom uplatnil do toho programu a získal za to nějaké jakoby finanční prostředky, které by využil na ošetření toho stromu, tak ve chvíli, když ten strom je skutečně velký a významný, tak nejčastější způsob ošetření, se kterým k nám chodí všichni, jsou jako kromě zdravotního řezu, tak lokální redukce, obvodová redukce a tím ten strom zase vlastně zmenším, což a priori není teda jakoby základem toho, co bychom chtěli, zmenšení toho stromu. Ale samozřejmě my ho potřebujeme zmenšit, protože ty stromy, co rostou mimo les a pro nás třeba, co děláme prakticky v těch našich programech, tak to jsou prostě města, obce, frekventovaná místa, tak tam to prostě potřebujeme zabezpečit. Jak děkuji. Se s tímhle zachází? Moc děkuji za tenhle dotaz, protože tohle přesně míří vlastně do jádra toho, co jsme chtěli vyřešit. Protože přesně jak jsi řekla, pro tyhle účely programy financování v podstatě už existují. Takže pokud někdo potřebuje stabilizovat strom, ořezat strom a atd., tak není, řekněme, prvoplánovým zákazníkem, když to tak pojmenuju, tohodle projektu. Ale my tady míříme na stromy, které je potřeba revitalizovat. Takže nevyhýbáme se tomu. Samozřejmě je možné a ořez stromů je něco, ale víte co, tohle už my očekáváme, že vlastně už umíme. Ale to, co neumíme, je úprava stanovištních poměrů, podpora opravdu jako managementu toho stanoviště, uvolňování stromů ze zástinu, zalévání stromů. A jenom si uvědomit, že tohle to jsou zásahy, na které se v podstatě nedají najít, nebo velmi těžko se hledají, kromě třeba památných stromů nebo těch speciálních, tak se na to velmi těžko hledají vlastně finance zvenku. Jo. A my vlastně chceme tady tím způsobem, jako vy rozumíte, určitě to nezlomíme, takže ten vlastní klidně si ten strom může ořezat. Je to jedna z možností, určitě mu to nebudeme zakazovat. Jo? Ale když vezmete vlastně to, aby mu ten strom lépe fungoval, to nedocílí řezem. Že? Jo? Takže rozumíte, my se snažíme prostě jemně, ale motivovat toho vlastníka, aby vzal vážně zásahy, které vlastně normálně by u toho svého stromu vůbec nezvážil. Jo? Takže děkuju za to a rozumíte, tohle toto je trošku taková věc, kam jako mírně směřujeme, nejsme schopni to direktivně zakázat nebo přikázat, tímhle způsobem určitě nechceme jít, ale věříme tomu, že to může celý ten náš obor vlastně posunout žádaným směrem. Já bych ještě chtěla drobnou připomínku, jak se tady říkalo, vlastně o těch stromech, že jsou nebezpečné. No, my máme vlastně 25 let programy, který vlastně jsou určený na ošetřování stromů rostoucích mimo les, opravdu pěkných stromů, který chceme, aby v té krajině existovaly, aby prostě se nám dožívaly vyššího a vyššího věku a vlastně stát na to vydává peníze a v podstatě z pozice vlastníka, ať už malého vlastníka, který má jeden pěkný, významný, cenný strom, tak je možno žádat prostě o ty dotace i z pozice velkých vlastníků, jako třeba těch měst a podobně, silničářů a takhle. Vlastně nám ty programy běží celou dobu a třeba zrovna letos, konkrétně třeba na to území Středočeského kraje, který já mám jakoby ve správě, my ty peníze budeme vracet, protože se nám nepřihlásili na to ošetření stromy. Já mám prostě 3 stromy na ošetření, místo abych jich měla třeba 30 a ty peníze na to mám, nebo bych jich měla jakoby 100. Jo? A bojím se třeba příští rok z důvodu jako úspor státního rozpočtu třeba nebudou. A potom z právního hlediska, protože my se s tím setkáváme, jsem vlastně i správní orgán a podobně vydávám správní rozhodnutí ohledně kácení stromů, musím se vyrovnat se zdravotním stavem, s celkovým stavem, s vlastně s
umístění stromu se vším, tak ve chvíli, když vlastník stromu z právního hlediska ten strom nechá ošetřit tak, aby byl, řekněme, zabezpečen, tak on konal. Takže i kdyby ten strom druhý den při něčem spadl na někoho a někoho zabil, tak už to není na jeho zodpovědnost. Je to potom vždy ta vyšší moc, se kterou se dá potom operovat. Jako už jsem se s tím setkala, takže jako skutečně, když ten strom nechá ošetřit, tak víceméně může počítat, že ten strom je relativně na několik let zabezpečený, řekněme, ale vyšší moc je prostě vyšší moc a tam potom není možné prostě to házet na toho vlastníka stromu. Děkuju. Taky děkujem. Já mám teda dva dotazy. Když se vlastně teď mluvil o té legislativě, tak jsem se chtěla zeptat, jestli existuje nějaká záruční doba, kdy vlastně už to není o té vyšší moci, jak paní říkala, ale že už to zase je o tom, že ten vlastník nebral tu péči o ten strom tak vážně. Tohle to je složitá otázka. Víte se, a fakt se můžete, když se budete konzultovat s právníkama, tak se můžete zjistit oba dva ty extrémy, jak to, co teď řekla pan kolega, že prostě vám advokát řekne s takovým tím, jako, že jde vlastně po té metodě úplně toho nejhoršího, co se vám může stát a bude vás děsit vaším stromem, jo? Až po to, co jsem říkal já, že vlastně, když vezmete třeba z hlediska pojišťovny, pravděpodobnost, že ten váš strom něco udělá, prosím vás, tisíckrát, vaše auto, to je to zlo, ze kterým vy operujete, to je to, co může zabít lidi a udělat obrovský věci, ale ne váš strom. Jo, takže to, co, ne, samozřejmě tohle nemá jednoduchou odpověď, to není jako nějaké pravidlo, že když teda dva roky jste něco udělala, protože, ale každopádně to, co tady říkala kolegyně, že pokud postupujete metodu dobrého správce, čili pokud se staráte, kontrolujete prostě a teda, tak je to jeden z nástrojů vašeho vyvinění se v případě teda nějakého konfliktu, to je jednoznačné. Jo, takže evidence, kontrola, pravidelná péče a kvalitní péče, tak to je vlastně to jediné, co můžete udělat. Jinak prosím vás, samozřejmě tady existuje i to, co říkala kolegyně, ta vyšší moc, čili když přijde tornádo, všechny stromy spadnou. Nebo všechny ne, ale většina, jo? Překvapivě ne všechny. Jo? Takže tohle to se fakt bavíme úplně o jako oblasti, která možná zasloužila vlastní konferenci. No. No a ještě teda druhý, zase se vrátím k tomu uhlíku. Předpokládám, že jakoby ta cílová, ten cíl je vlastně spíše se starat o ty stanovištní podmínky toho stromu, než a tímhletím ho udržet na tom stanovišti co nejdéle, než vlastně řešit nějaké následky těch špatných stanovištních podmínek. Podívejte, s tím stanovištěm opravdu v tom městě je obrovský problém a teď navazuju na to, co tady prezentoval ráno pan Miko, jo, protože skutečně stromy rostou v půdě stejně inertně, jako my dýcháme. Takže stejně rychle a intenzivně, jako když změníte prostě nebo zvýšíte, zhoršíte kvalitu vzduchu, tak je rychle, jak na to bude reagovat náš organismus, tak úplně se stejnou dynamikou stromy reagují na to, že se zhorší půdní podmínky. A vlastně rozpad těch půdních podmínek, těch přirozených prostě mechanismů, mykorýza, navázané organismy a teda, to je ve městě problém číslo jedna, byť to není vidět. Jo, a my tady vlastně trošku směřujeme, ale říkám, tohle je zase jako obrovské téma, ale tenhle způsob myšlení, jo, vlastně vede ty vlastníky k docenění toho, že má smysl investovat i do zásahu tohoto typu. Jo. Podívejte, znova, já se fakt nebráním řezu nebo tady tím věcem. Nechci říkat, že je to špatně, protože prostě jako je to potřeba. Ale uvědomte si, že my když zvulgarizujeme péči o stromy na řez a já budu dobrý vlastník, tak co když ten strom nechám ořezat každoročně? Že? Tak já vám řeknu, že pátý rok už kácím. Jo. Rozumíte, prostě jako ten náš obor se trošku jako by tak zvulgarizoval, já to beru jako ano, je to potřeba, ale nemůže to být jenom, arboristika nemůže být jenom řez, protože tím pádem, čím víc budeme řezat, tím víc vlastně ty stromy budeme poškozovat. To není správné zaměření vlastně oboru jako takového. Takže pokud se díváme na udržitelný vývoj oboru arboristika v situaci, kdy tady máme klimatickou změnu, že stromy ve městech jsou stresované mnohem víc, než kdy byly, máme tady zvyšující se tlak na zastavění pozemků, na podzemní infrastrukturu a teda a teda. A teď víte, co tady ty vlivy všichni znáte, to si prostě. Takže co můžeme vlastně, kam můžeme namířit ten zájem toho vlastníka?
Jo? Takže nám prostě přišlo, že zrovna tady ta oblast se vlastně nabízí jako finanční vyjádření, ocenění, finanční ocenění vlastně toho vlastníka, pokud bude těm stromům skutečně pomáhat. Podívejte, to je, teď se bavím trošku o filozofickém směřování, spíš něčem kolem, ale jenom si uvědomte, že opravdu jako vlastně dneska pro tyhle zásahy normální vlastník podporu není schopný získat, jo? Takže je to vlastně čistá investice z jeho pohledu. No a teď si vlastně rozmyslete, jestli uděláte novou střechu, anebo budete zalivat strom. Jo, takže tohle je nástroj, jak my tomu vlastníkovi vlastně jsme schopni poskytnout ty finance a nasměrovat ho, protože když to dáš do toho stromu, bude ti vydělávat víc. Jo, a budeš z něho mít větší prospěch. Uvidíme. Jo, je to prostě trošku pilot, ale my tomu docela věříme. Já jsem se chtěl zeptat na ten uhlík navázat, jestli, aby to vlastně jako opravdu fungovalo jako offsety, tak by bylo nejlepší ten uhlík nepustit zpátky do té atmosféry, což by se dalo třeba udělat tím, že by se ta biomasa přeměňovala na biouhel. Tak jestli jste to nějak nezvažovali, neměřili, nepřemýšleli to do toho jako zapracovat jako podmínku, protože tak potom by to byl jakoby opravdový offset, jo, poctivej. To, co offsetové projekty spočívající právě klidně v zahrabávání dřeva nebo vytváření toho biouhlu, tak ty už existují. Jo? Takže na tohle jsou jiní specialisté. My, jako víte, co my se pohybujeme v té oblasti toho, co jako plus minus jsme schopni obsáhnout v rámci naší kvalifikace a tím pádem se spíš zaměřujeme na ty živé stromy. Ale to, co říkáte, samozřejmě smysl dává. Že? Takže rozumíte, třeba ta extenze toho, jak jsme si říkali, že jako závazek smysluplného zacházení s biomasou, pokud se nám podaří najít nástroje, realizovatelné nástroje, jak třeba opravdu ten vlastník ty větve, který vyvořežete, bude schopný někde zakopat nebo někde zuhelnit, tak jako proč ne, ale musím se přiznat, že tohle zatím teda prvoplánově není obsahem toho projektu, se kterým počítáme. Já bych se možná natvrdle zeptal, abych měl trošku představu více, jak tyhle odpustky nebo offsety fungují. Znamená to teda tak, představuji si pořád, když jste měl tu prezentaci, tak jsem si představoval Pražské ulice, kde působí TSK, vlastně teďka už všechny ulice má na starosti TSK, včetně stromů. Představu si ty žalostně malý rabátka, pročůraný od psů a představu si, jak se tyhle stromy dají vlastně, nebo podmínky pro růst těchto stromů se dají vylepšit. Ty nástroje na to TSK dneska má, peníze má taky. A jak by tenhle systém fungoval podle vás třeba v takovýchhle podmínkách? Znamená to to, že by prostě firmy, které nějakým způsobem znečišťují životní prostředí nebo vytvářejí nějaký takovýhle produkou CO2, tak by si koupili tyhle ty povolenky. TSK by navrhlo nějaký seznam stromů, který jsou pro tohle vhodný, jo, třeba s váma. Firma by zakoupila povolenky a za ty peníze by byly možný, bylo možné TSK by mohlo ty stromy udržovat nějak, nebo po dobu 10 let, nebo ono jakým je opačně, ono to TSK, pokud má jako nějaké oprávnění, že nějakou mandátní smlouvu zacházení s těmi stromy, ona ty stromy vlastně může prodat. Že? Ale tam bude mít právě ty problémy, které jste tady vlastně řekl, že jednak, jako pokud populace stromů je tvořená mladými stromy, které se po 30 letech točí v rabátkách, nula, za to nic nedostanou. Jo, to prostě není možný aplikovat jako offset, protože prostě je tam nějaký limit prostě rozměru a teda. Takže pokud to město nebo ten vlastník, a teď zapomeňme na TSK, protože já nechci být adresný, jo, tohle je obecně problém prostě třeba center měst. Že? Tam jako pokud opravdu ten cyklus je takový ta dočasná zeleň, jo, čiže že tam strom roste 20, 30, 40 let, pak se prostě pokácí, vysejí tam něco jiného, tak tohle nelze vlastně aplikovat jako uhlíkový offset, takže tam prostě jako ta cesta není. Jo. Čili to, co je možné jakoby aplikovat jako ten offset, jsou stromy v parcích, stromy na sídlištích. Jo. Čili rozumíte, opět, my nemáme geniální nástroj, jak úplně změnit prostě urbanismus a jak změnit prostě požadavek na prostor. Ale naopak chceme říct, že to, co se třeba děje na ulicích, tady ten jako cyklus prostě krátkodobý, který vlastně směřuje jenom k tomu, že tam tady něco je, ale vlastně to nefunguje, tak my už jsme si vlastně, a to já to s hrůzou zjišťuju poměrně často, že jsme si na to vlastně jako obor tak zvykli, že je pro nás normální říct, tak zrekonstruujeme park, tak jako jsme udělali tu ulici, že jo. A vykácíme ty stromy a vysadíme je znova.
Například. Jo. A to je prostě šílený vlastně. Jo. Takže rozumíte, není to všelek, není to prostě věc, kterou jsme schopni prostě změnit realitu, ale je to způsob, jak upozornit na to, že i v tom městě je mraky stromů, které jsou velké, které jsou dospělé, které byť rostou v nějakých stresujících podmínkách, tak tam ale rostou dlouho. Jo. A tím pádem vlastně na tyhle stromy upřít tu pozornost, řekněme, toho správce a nechat ho vlastně si tady za to vybrat ty peníze od těch automobilek a od těch, kdo prostě ty, nebo těch firm na kosmetiku a tedy, kdo chcou vlastně tenhle kredit koupit a využít to na to, aby tyhle stromy předržel co nejdéle. Jo, takže rozumíte, nemám fakt jako lék a nerad bych asi úplně tady prezentoval, že způsobíme změnu v udičních stromořadích, jo, protože tam je to fakt komplikovaný. Mě to zajímalo právě ve vztahu k těm stromořadím, protože tam cítím velkou, jako velký deficit nebo velkou výzvu. To nejste sám. A hold, tohle, jako tyhle podmínky se asi nezlepšejí. Tak mě zajímalo, jestli tohle je cesta. Jinak, co se týče těch parků, že, tak to prostě beru jako veřejnou službu, kterou má na starosti veřejná správa, kterou my si platíme z daní. A to nemyslím nějak špatně, ale to je prostě koloběh a beru to tak, že no trošku se obávám, aby to nebyl nějaký způsob jako ke korupčnímu jednání. Jo, na těch, protože já to beru tak, že prostě tohleto je jedna z funkcí, jedna z úloh, který má na starosti státní správa. Zajišťovat kvalitní veřejnou zeleň v parcích, v nějakých plochách zelených a tak. A má na to mít ty prostředky, protože my ty prostředky dáváme, stejně jako na zdravotní péči. Jo. Jo, děkuju. Je to zajímavá myšlenka, ale... Spíš ta samospráva, ale víte co, berte to zase tak, že když teda sedíte v té radě města a teď rozhodujete, jestli máte přidat prostě městský policii, nebo jestli máte vydláždit chodníky, nebo jestli máte prostě postavit plynovod, anebo jestli máte prostě dát na stromy, tak to je to, o čem mluvíte. Měli by na to mít ty peníze a prostě ty peníze tam na to jdou. Ale asi chápete, že prostě priorita voliče je asi trošku něco jiného, než prostě, co bychom třeba rádi viděli. Takže úplně souhlasím s tím, co říkáte, ale pořád vidím veliký přínos vlastně k mindsetu, řekněme, člověka, který prodá konkrétní věc, aby a sáhne si na to, že tahle konkrétní věc je mu schopná přinášet peníze. Že to není jenom ten výdaj. Jo, protože, rozumíte, pokud strom je něco, do čeho investuju, protože je hezký, tak to stojí a padá na tom, že já ho mám rád a já prostě pořád mám, dejme tomu, ten exces financí na to, abych teda si nekupoval jídlo a já nevím co, ale prostě investoval to do stromu. Kdežto, když ten strom mi generuje ty prostředky, takže já, když to trošku přeženu, z toho stromu vlastně můžu žít, když se o něj budu dobře starat. No tak já tam teda vidím docela dramatický posun vlastně mindsetu k tomu, proč vlastně o ty stromy pečovat. Podívejte, to, co říkáte, aby to nesměřovalo k tomu špatnému, tak z našeho pohledu je to o té transparentnosti. Takže my skutečně trváme na tom, že všechny data budou ověřovatelné, kontrolovatelné, že je to podle jednotné metodiky. Ta metodika je velmi rigorózně podepřená. Děláme maximum pro to, aby vlastně tenhle způsob těch odpustků, jak jste to nazval, což tak je, že jo, tak aby byl co nejprůkaznější. Jo, na rozdíl od toho, že si koupíte výsadbu stromů v Ugandě. Nic proti Ugandě, nic proti výsadbě stromů, ale asi chápete, že do smrti ten strom asi neuvidíte. Tady si na ten strom můžete sáhnout. A v tom prostě vidíme ten rozdíl v té transparentnosti. No a samozřejmě ty pozitivní vlastně nástroje, jak chceme zlepšit vlastně vztah ať už toho vlastníka stromu, anebo vlastně celého oboru. Jo, protože vnímáte, že tohle jako i ten obor posílá trošku někam jinam, než souřezy a prostě tady ty věci. Tak my to prostě máme v to pozitivní očekávání. Za 20 let se tu sejdeme a řekneme si, jak jsme dopadli.